Ahoj Pavlíku, moc tě zdravím a zdravím moc všechny lidi z farnosti, všechny sestry a bratry, všechny kamarádky a kamarády. Moc děkuju za to, že vlastně na BůhTubu se můžu podívat na krásnou akci, kterou jste měli na rovinku, můžu se dívat na mši. Tak teď jsem se trošku vzdálil, tak to vlastně moc oceňuju. Jak to skvěle děláš a nebo děláte, tady ti pomáhají, vím, že a jak je to vlastně skvělý, když se můžu otevřít YouTube a být v vozovkách s vámi. Takže za to bych moc poděkoval. Myslíme na tebe, modlíme se za tebe i za všechny lidi z farnosti. Moc zdravím na Slapy a posílám moc pozdravů. Já, když jsem s tebou naposled mluvil, tak jsem ti říkal, že nás čeká Slovinsko a hory, tak to jsme skutečně dorazili a chtěli jsme hory přejít a trošku v naivitě, v rozmazlenosti, tím, že u nás jsou krásně značené cesty, žlutá, zelená, červená, tak jsme vyrazili do hor, že ve výšce 2400 metrů prostě přelezeme hory a sejdeme dolů do Itálie. Nakonec z toho teda byly 3 dny docela makačky, ale nepochybně s boží ochranou, možná ten pán Bůh viděl, že jsme naivní, tak řekl, tak pojďte mládenci, já vás tady trošku provedu. No zkrátka 3 dny jsme vstoupali 1300 metrů vejškových nahoru, 1300 dolů a vždycky nám zmizela těsně před vrcholem ta značka, tak jsme tam prostě bloudili, jednou jsme tam museli přespat nouzově v 1800 metrech a zažili jsme tam takový tvrdý chvilky, ale vlastně víceméně krásný. Jo. A zažil jsem tam jeden pocit, který jsem dlouho nezažil, a to je pocit vzácnosti z vody. Prostě nám došlo nám tam jídlo a došla nám i voda. A když jsme viděli, že už musíme dolů a že nás čeká do civilizace třeba 6 hodin a že se napiju, prostě jsem se ráno probudil, poslední doušek vody jsem vypil a až večer, tak když jsem pak došel k tomu pramenu krásnému horskému, tak jsem si připadal k nejlepším baru na světě. Takže pocit zácnosti a boží ochrana. Takže za to teda moc děkuju nebesům. Nakonec jsme to vzali a obešli jsme to kolem a šli jsme takovou krásnou cestu vinicema, údolím řeky, nádhernou krajinou mezi údolíma, mezi takovými velikánama, kde má člověk takovou pokoru. A došli jsme do Benátek, který jsme si trošku prohlídli. Byl takový zvláštní pocit, že jako když přijdeš do mraveniště, že jsi prostě dosám a najednou přijdeš do mraveniště, kde prostě hodně lidí, tamky jsou krásný, krásný kostely. Já jsem teda byl rád, že jsme pak ty Benátky už opustili, ale mám tam nějaký zážitky. Byli jsme v katedrále svatého Marka, kde je nádherná, ale třeba se tam vybírá vstupný, dokonce 2-3 eura, abys tam vůbec mohl jít. A pak je teda věc, že když se šíkou oltáři se poklonit, tak tomu se to musí dát 5 euro. Takže se tam furt vybírají peníze. Takže lidi se venku některý rozčilovali, že platili 8 euro a já jsem teda řekl, ať se nerozčilujou, že znám jednoho pana faráře ve Štěchovicích, který vybírá za vstup do kostela 10 euro. Tak jsem udělal trošku ostudu tam, promiň, ale myslím si, že teď se třeba usmíváš, tak jestli se usmál, tak je to fajn. Musím říct, že do kostelu jako na spaní moc nechodíme. Stalo se nám, že nás dvakrát nepřijali. Jednou jsme chtěli jenom na zahradě si prostě udělat stán a oni ne, ať jdeme pryč. Nevím, jestli mají špatné zkušenosti s poutníkama. A jednou tam měli nějakou slavnost Matky Boží a měli tam takový stán, tak jsem chtěl v tom stanu a to nám taky jako řekli, že ne. Ale děláme to tak, že řekneme, kdo jsme, že jdeme do Jeruzaléma a i na nich, jak se zachovají a neděláme si z toho nějaký závěry. Teď nás čeká Assisi, takže jdeme do Assisi a do Říma.
a chtěl bych podpořit BookTube, protože je skvělý kanál, tak bych asi si třeba udělal nějaký živý vstup a video. Abych dělám tam, třeba tam natočím nějaký zajímavý místa, nebo si to připravím. Tak všechny moc zdravím, ať vám Pán Bůh žehná a mějte se moc hezky.